Zdravím všechny diváky, máme tady takový oznamovací rychlý video, dáme si rychlovku a tímto vám oznamuji, že v pondělí v 19.30 si dáme nějaký stream, protože už jsme nic dlouho neměli, takže určitě se všichni sejdeme na mém kanálu, jak říkám, pondělí v 19.30, to jest 24 tuším, no, asi nějak tak. 20. Ano, 24. v pondělí v 19.30 ještě jednou livestream, budeme tam probírat všechno možný, co bylo, co bude a samozřejmě odpovím na všechny otázky, co budete potřebovat. Takže dámy a pánové, v pondělí uvidíme se, mějte se.